No, a potom už teda, co tady mám pro tu kolegyni, a to se směju. Vzala se mi tam takové přáníčko. Ahojky, ahojky, já vás zdravím u tohoto holu, který bude z Temu. A bude asi na dvě části, protože aktuálně mám další objednávku, takže nyní s váma objednám. Nyní s váma vybalím první balíček, který mi přišel, to je tento. A potom tady připojím vlastně, až když mi dojde druhý balíček, který s váma zase rozbalím. Přišlo mi to fakt rychle, řekla bych, že během týdne možná dokonce. A je to balíček, který já jsem teda objednávala na základě toho, že kolegyňka v práci bude mít narozeniny a mě napadlo, nebo dostala jsem takový tip, že jí mám koupit jako podobnou lahev, jako mám já do práce na vodu. A tak jsem se teda tentokrát místo Shein podívala na to Temu. A ještě jsem tam teda něco přibrala do takového balíčku, který budeme dělat na ty narozeniny. No, takže jsem k tomu byla tak trošku navedena a podíváme se už na to, nebudu to okecávat, takže jdu na to. A to rozbalíme. A samozřejmě já jsem si tam i přihodila něco pro sebe, protože jsem tam měla nějaké věci už i v tom třeba košičku dané, že mě zajímají, že bych je chtěla mít, takže i proto jsem asi zvolila to Temu. No a já už tady nějaké věci vidím, už to jako jde to vidět, nejsou tam takové zadělané balíčky. A první věc je tady tohle. To je teda pro mě a je to takové jakože na česnek, jo. Má to být vlastně... My máme totiž věčný problém s těma, jak se to, my tomu říkáme pučok, jo, pučok na česnek. Že jako vždycky je to nějaký zmetek prostě, jo. Měli jsme jeden, který jako byl takový mohutný, ale urval se normálně ta rukojeť. Potom jsem měla, co jsem kupovala a ten byl takový rozkládací, tyž takové heblo úplně hrozné, jo. No a teďko taky, teď máme takový úplně ještě, tyjo, snad je to i z hliníku nebo z čeho, jo. Takový úplně retro starý, je takový maličký a taky prostě úplně na prd, jo. Jestli máte tip na dobrý pučok, kdo prodává fakt dobrý ten pučok na česnek, tak mi to napište dolů do komentáře. Protože opravdu jako nemám slov, jo. No a vyskakovalo na mě jako toto, jo. Že vy vlastně ten česnek, jo, jako oloupaný prostě na tom prkínku, jo, takhle jako rozpučíte tímhle a přišlo mi to, že to jako vypadá jako dost dobrá věc. No a je to takové bytelné, tak doufám, že to vydrží a stálo to fakt jako pár korun. Myslím si, že možná, že by se to dalo použít na něco jiného, jako těžko říct. A myslela jsem, že tam budou menší ty dírky, jakože mi přijde docela velké, jo, ale zase to tak člověk může projet jakoby víckrát, jo, a takže uvidíme, no, jako vyzkoušíme, uvidíme, určitě vám to třeba někdy v nějakém vlogu ukážu. Takže takový to jako prostě pučok nebo líst na česnek, mačkadlo na česnek. Takže vyzkoušíme, uvidíme, jsem zvědavá. Tak stříhám tohle video, ale řekla jsem si, proč to hnedka nevyzkoušet. Já jsem to teda ještě neskoušela. Takže já vás tady zkusím takto položit. Je! Yeah. Mám zase si ten, že stojám. Ty video nemám sílu, tak počkejte, zkusím jenom jeden. Ale jako? Se omlouvám, že to mám takovou tmu asi. Ještě se stíním, je ráno, tak ještě tak sluníčko ani nesvítí a... No jako... Ale jo, jako splní to ten účel. Řekněme, když to člověk... Jako je to popučený česnek, no. Jako když bych to teď seškrábla a přejela to ještě jednou, vyzkouším. Ale jako vidíte, že je to prostě, jo, jako popučené to je. Takže ve finále jako... Když tak člověk pučí toho více, no akorát vyžaduje to trošku tu sílu, že jo, vždycky, ale jako...
Já myslím, že dobrý. Dáme palec hore. Pak tady jsem takové maličké, jsem čekala, že to bude větší. Toto je takový kartáček vlastně na záchod, vlastně pod takovou tu hranu, jo. A jsem vlastně jakoby vzala, myslím, že dva. Jo. Že to vezmu právě i na brigádu, docela i přemýšlím, že možná, že bych jeden mohla nechat i, no to je jedno, prostě vzala jsem, vyzkoušíme, jo, jako nevím, jo, že by to mělo pod ten rantlík, ale já jsem to myslela hlavně do třeba pisoáru a tak, no uvidíme, takže taky vyzkouším, uvidím, pokud si vzpomenu, tak vám třeba dám vědět, jak to fungovalo, možná, že to vyzkouším, a vlastně ještě než vydám tohle video, takže vám to tady jsem napsala. Potom tady mám další věc, co jsem teda chtěla vyzkoušet nějakou dobu. Taky jsem měla s tím takové jakože nezdar, řekněme. A to je takový to jako rozprašováč na olej. Jo. Já jsem právě nechci si kupovat. Počkejte. Nechci si kupovat oleje ve spray. Je to úplně super skvělá věc, ale je to i super drahá věc. Já se omlouvám za ty rozčepiřené vlasy, jo. Je to i prostě drahé, zbytečně prostě předražené takové ty spreje olejové, jo. A když člověk opravdu chce si dát jenom maličko, buď na nějaký ten salát, nebo jenom na tu pánvičku si jenom tak poprskat. Víte jak, jo, když to tam nalijet, tak je to prostě na prd. A když to tak rozprskáte. No takže jsem vzala takovýto rozprašovač a vlastně to tam bylo ukázáno, že to je přímo na ten olej. Já jsem si kupovala v IKEA takový, co tam je na ty rostliny, vám tady dám fotku. A jako to mi absolutně nefungovalo a já nevím, jestli jsem si to tím olejem, jestli je možné, že jsem si to mohla tím olejem zničit, protože mě to prostě teklo všude, jenom ne z toho čuločku v podstatě, jo? Vůbec to nerozprskávalo. A už mi to v podstatě nefunguje ani na tu vodu, jo, já jsem to předtím na tu vodu bohužel nevyzkoušela, možná, že prostě to byl zmetek už sám o sobě, jo, a třeba by nefungoval ani na tu vodu, já nevím, jo, zase nechce se mi to ověřovat tím, že si to koupím znova, i když se mi to moc líbilo, přišlo mi to moc hezké, jo, že i ta telínce kuchyňské by to vypadalo hezky, no, tak jsem se na to vyprdla, koupila jsem si, tuším, že dva, tady ty rozprašovače, jo, s tím, že do jednoho si dám olivový olej a do druhého si dám prostě nějaký jako jiný, třeba klasický řepkový nebo jaký olej. No, takže tohle společně taky v nějakém vlogu, když tak vyzkoušíme a doufám, že to bude prostě tak, jak si to představuju, hezky rozprskávat ten olej, no. Takže držme si palce. No, nyní tady máme ten spray, který jsem také ještě neskoušela. Vím, že jsem u někoho ve vlogu viděla, že to koupil a používal to normálně na čistící prostředky do kuchyně. No, ale já jsem to chtěla, jako možná je to taky dobrý nápad, ale já jsem to chtěla vyloženě na ten olej, takže mám tady, potřebuji si zase dokoupit olivový olej. Já chci mít vlastně v jednom olivový a v druhém řepkový nebo nějaký, takže zkusíme. Tak já si dnes budu dělat zeleninu určitě, takže využiju i ten česnek a využiju i ten olej samozřejmě. Dala jsem to jenom tak jako zatím trochu, no a zkusím to tak prsknout na ten talíř, doufám, že to bude vidět. Jo, úplně to tak rozprsklo opravdu přes celý ten talíř, no abych to zkusila ještě na tu pánev. No nevím, jestli nakolik to jde vidět. Teď mi to spadlo. No já jsem naprosto spokojená. Počkejte. No a teď to zase začalo stříkat tak. No. Tak to je v háji. No. Ono na to na ty oleje prostě nefunguje tak, jak si to představuju. To je úplně to stejné, jak jsem měla tady ten. Je to zapařené, jo, bo se to mylo. A já to asi, já nevím, jestli to vyhodím. A ono to stejné, jo, ono by to mělo tak a mně přijde, že ten olej to prostě jako zničí. No dívejte, co zase prská takhle. Prostě tím ču... A, počkejte. Tak já nevím. Víte, já bych chtěla, aby to bylo jako v tom spreji, jo, jako rozumíte mi, jo, aby to prostě stříkalo jako ve spreji. Nebo možná, že je to tím, že tam mám málo toho oleje. A to asi ne, no, ono to udělá zase takový čuloček, no.
Takže nevím. Ještě to budu testovat dál, ale zatím opět to nesplnilo moje ty. Nevím, jestli je prostě vůbec možné, aby olej se tak hezky rozprsknul, jestli mi rozumíte. Jako víte, co tím chci říct, jo? Jakože, jak když si kupujete ve spray ten olej, jo? Že vám to tak krásně úplně, že se vám toho nedá moc, že vám to jenom tak popráší prostě lehce v té mlze právě, jo? Celou tu pánvičku, jo? Nebo tohle, ať máte jako, nemáte tu spotřebu, ať tam nedáváte hodně toho oleje, ať to nemusíte prostě roztírat, nebo kdyby třeba palačinky, nebo omelety, nebo prostě já nevím, nebo něco chcete jenom opravdu lehoučce. No a nechci kupovat olej v tom spray, protože jako je to úplně předražené, jo. Tak já nevím, jestli existuje produkt, který by to takto dokázal, jo. Asi jsem moc náročná. Takže budu ráda, pokud třeba mi dáte nějaký tip a jako si mi dáte vědět, jestli rozumíte, co tím jako chci říct. A já vlastně ani nevím, jestli jsem o tom někde mluvila. Já jsem si právě koupila, tady to má být jakoby na květiny z IKEA, jo, takový rozprašovač. No a vlastně já jsem do toho také dala ten olej, jo, ono to má dělat takovou tu mlhu právě krásně, já jsem do toho také dala ten olej, no a vůbec taky to tak jako prskalo a ono to ještě prostě teklo úplně všude. No a teď, i když do toho dám jenom tu vodu, tak ta voda prostě úplně všude teče, protíká, prostě nevím, jako jestli ten olej, i když jsem to několikrát pořádně vymila jarovou vodou vším, tak už to prostě nefunguje vůbec, jak to fungovat má. Když tady odšroubuju tady ten čuloček nějaký, jo, jako když se to dá pryč, teď to spadlo na zem, jo, tak to prostě prská teď, jak prskala tady ta věc, jo. Takovým ten přímočarým, jako jo, střikem, jo, a to mi je jako k ničemu, jo, tak já furt přemýšlím, že to vám vyhodí, jo, je mi to líto, ale jako to, já s těma rozprašovačema to, já s nima bojuju, jo, i s čistícíma prostředkama to stejné, jo. Já jsem měla tady čistící prostředek z toho, nebo jsem sbírala ty rozprašovače, i normálně kupovaný rozprašovač. No a jsem zjistila, že když do toho dáte savo, nebo já nevím, tak mně přijde, že to přestane fungovat. Jo, že to prostě přestane stříkat. Já nevím, jestli to má nějakou životnost, nebo jestli to zničí to savo, jo. Že to prostě přestalo i normální jakoby rozprašovače, které byly jako pevné, jo, jako koupené za účelem, že to je rozprašovač. Jo, takže do toho můžete asi dát jenom čistě vodu, nebo já nevím. No a tady do toho jsem si namíchala vodu, sodu jsem si tam dala, jo, takže to se musí vždycky zatřepat třeba. Jo, dala jsem si tam sodu, dala jsem si tam trošku esenciálního oleje, vyrobila jsem si prostě vlastní prostě čistíš na kuchyni, jo, krásně to vonělo. No ale taky už ta stříčka mě prostě nefunguje, jo, jako já, že stříknu, no ani to nestříkne, jo, a prostě mi to přes... A musím to takhle pořád tohle, jo? Že si to musím, že ona se nevrátí už ten a musím to pořád takhle jako rozumíte, jo? Teď to ani nechce stříkat, no tak já už jako nevím, jo? Jako, jaké rozprašovače. A právě mi přišly kvalitní spreje od těch Sanitolů, jo, že jsem si to z brigády nosila, ale taky, jakmile tam dám to savo nebo něco, tak to přestane fungovat, no? Takže to je mazec jako já a boj se všema rozprašovačema. No, a potom už teda, co tady mám pro tu kolegyni, já to se směju. Vzala se mi tam takové přáníčko. Mimochodem bude jí 45 let, jo, ale jako já si myslím, že my tam máme takové hrozně vtipné vztahy a já jsem taková prostě, jo, jakože takové hlody tež hážu, jo, a já jako nikoho nešetřím, ale myslím to prostě samozřejmě z legrace, z lásky. A prostě však víte, u koho si to můžete dovolit a u koho ne, jo. No, takže jsem jí vzala takové to přáníčko, úplně dokonalé. Prostě dokonalé, myslím si, že to nemá chybu. Jako... Ještě tam možná něco napíšu, namaluju, nebo něco nalepíme, no nevím. Uvidím, můžeme se do toho podepsat, nebo tak, no. Tak prostě jsem to tam viděla, tak jsem to musela vzít. Já jsem se dívala na nějaké, jako k těm 45 nám přáníčka, jo. No tohle mi vyskočilo samo, jo, takže co na to říct, jo. Ale tak jako v 45 letech začíná střední věk, jo, takže ona se jenom vlastně přehoupla z mládí do středního věku, no, tak jako myslím si, že to není ještě nic hrozného, že jo. No a potom, co já jsem dostala za úkol koupit jí lahev na vodu právě do práce, ona, já si myslím, že ona má ráda černou, ona jako chodí prostě v černé, neustále oblečená, tohle,
A my tam máme takové barevné, pestrobarevné prostě flašky, tak ať to má jiné, ať to má odlišné, já myslím, že vypadá úplně skvěle, je fakt nádherná. Je to vlastně, co to je, litrovka, aha, to jsou ty. 900, jo, to bude litrovka. Ona zase nemá takový jako pitný režim na takové úrovni jako já, že já tam mám 2-litrovou flašku, ale taky ji pokaždé nevypiju, jo, ale teď jsem ji třeba vypila jako předevčírem. No, takže je to taková nějaká lahvička s takovým, já to nechci rozbalovat, jo, protože i když jako teoreticky bych mohla, ale se to stejně bude mít, takže vám to ukážu, ale je úplně nádherná, má dokonce, to ani nevím, jestli já na té svojí flašce jako jsem měla tady takovouhle jako šňůrku, je úplně fakt jako krásná bytel a fakt jako vypadá to hezky, takový ten přechod černá bílá, já myslím, že je moc hezká a teda takhle si jako si to tady, že jo, klasicky, jako to má úplně parádní teda bych řekla. Já jsem jako tam takové to brčko. No, já mám tak ke všemu potřebu čuchat, jo. Ale jako super, já jsem třeba s tou lahví velice spokojená, takže jako pecka, takže takovou to lahev na vodu, protože ona taky jako věčně nějak má problémy s těma lahvema. Takže je to takový velice pro ní praktický dárek. Takže myslím, že využije a že bude mít radost, že to je prostě, jak říkám, praktický dárek, není nad to, nad praktické dárky. No a co jsem tam potom vzala, tady to teď vůbec nevím, co to je, tak to nechám nakonec. Ale ještě jsem tam, aha, to jenom jedno. Je, tak to jsem nevěděla, tady je taková náušnička. A já jsem myslela, že to budou normálně klasicky 2 náušnice a ona je taková, takový kutil Timbořek stavitel, ona je jako neskutečně úplně šikovná, zručná tady v těchhle z těch jako pracech, jo, jakože ona fakt se najde tam někde s kladívem, já mám úplně špinavé nechty, ale je to prostě takový, vidíte to? Prostě je to ten klíč. Chopete. Je to náušnička a ona právě i nosí takovéhle věci, takové náušnice, takové šperky, vlastně měla takové šrouby, myslím, a tak, to tam taky bylo, ale tak to jsem ji nebrala, protože vím, že už to má takové náušnice, takže jsem ji vzala to, no akorát jsem čekala, že tam budou 2 a ona tam jenom 1. Tak nevadí, no, může si k tomu vzít nějakou jinou. No a potom jsem ji vzala takový, no a to vám asi, ale jo, ukážu vám to. Pak jsem jí vzala takový přívěšek na klíče. Jo, já jsem právě chtěla něco takového, no a to je úplně jako fakt nádherné. Jako hrozně hezké. Podívejte se. Jo. Jako tady taška s nářadím, nebo kufr s nářadím, hasák, nebo co to je. Jako ten šroubovák, jo, vidíte to? Ten šroubovák úplně nemá chybu, no a to kladívko, no to je úplně dokonalé. Ale fakt, tam vím, že tam byl ještě jeden, jsem měla v košíčku, ale ten nevypadal tak krásně, bytelně a kvalitně jako tady ten. No a jsem fakt spokojená, myslím si, že se jí to jako fakt bude líbit, možná, že jí to dám do nějaké krabičky spíš, nebo tak. No uvidíme, takže to jsem jenom vzala takové drobnosti, že jí to tam hodíme do toho balíčku. Sice si řeknete, že to jsou takové blbinky, ale prostě to si člověk dá na klíče třeba a snad to udělá radost. No a teď to vůbec nevím, co tu mám nějakou botu. A víte, co to bude, já už vím. No a to jsem teda si vzala pro sebe, ale vzala jsem si to taky do práce. Takže to je takový pracovní hol. A to má je být jakoby do bot. Asi nějaké... A i na záchody to můžete použít. Prostě nějaké jakože voňavky nebo něco takového, jo. Protože jestli jste někdy někdo prostě s pracovníma botama, s tou ocelovou špičkou, jo, s takovýma těma těžkýma, hroznýma, mohutnýma, chodili v práci x hodin, jo, tak víte, o čem se bavím. To fakt voní. A to jsou takové balónky maličké. Je jich tam 5 nebo kolik, nebo to je blbost 5. 6 by mělo být aspoň. Jo, je jich 6.
6 takovýchto balónků. A? Ne. Už to... Ne, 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 ne. Ne, ne, pej se kde. Ne, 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 tak to. A mámku, nechy, nechy. To není pro pejska, to není baloneček. Ale voní to hezky. Děkuji, jo, má to takový se... No tak to jsem schválně zvědavá. Takže to si vezmu do práce, ten pytlíček. A dám si tam hnedka vždycky do těch botiček. Takže tak. No takže tohle byla první část teda tohoto holu z Temu a můžeme se těšit na další pokračování. Možná, že do budoucna bude i další, no jako co to je. Já se omlouvám. No prostě čaramůra. Takže vám tady připojím potom další tu část, až mi to teda dorazí, kde jsem si kupovala už něco na ty svoje nějaké cesty, túry, zase ty outdoorové věci, co jsem potřebovala. A ani nevím, co ještě jsem tam asi, ale spíše asi tady na tady ty věci, no takže uvidíme. Takže zatím.